A víc zase u dalšího jazdského smudu jdu a ano, dneska tady budem jezdit a s jedním autem. Takže já se dám, to asi, hej, něco jsem se stál, nějaký ty modely do nějaký Ardony jsem si stál a musím říct, že jo, je to super, to musím se na moldama zkoušenu různě něco, nějaký mapy, všechno a jo, takže já tady zajedu za to jako já jsem z mapu myslím, že už dohole. Takže já si takhle vyhodím ty světla, protože já si nebudu pořád cítí. Takže to se musí. Dobře, co to trochu mě odbá, jo? Chyták. Ano tak, kde jsi s autem? Tak to dalo slychám, tohle je NBIA. Už říkáš mi, že no, tak mám, jsem se dostal jako mapu a má to, on má taková ta mapa tohle je mod, když se může nastavit jakýkoliv počasí ve hře. Myslím, že ej, to je to dobrý, mít nějaký ten tal, že jdu jsem. Hujk! Ty jo, jo? To já říkám, hujkám. Tak, jsem se mnou vydal. A to je zbogu. Pokud jen tak k této ruce, byli to auto jo, jako je rychle. A tady to musím mnou vydal. Tak. Musím říct, že ta mapa je vlastně na expanduju. A kdo ho na jako ty mapy se najde? Můžu? Jsem jim gerát aspoň. Tak jde ho zbyt náš židele. Dobrý Matej. Jo, tady jsem si říct, že se může nějak zbít. Takže se tím autem jednou nic. Hej, to bys mohli zkusit. Jo, já se si dívám. Jestli je ten mikrofon nastavený dobře. Tak. Že jsem nechtěl. Tak, mám auto je připravený. Pohám mu dobří, že jo. Tak,
Víte, jak je to auto totálně jako dobrý stavu, už nevím, tohle má base, nějaká garáž pro auta, nějaká opravná aut. Si jo, konec má nějaká opravná aut, protože vím, že to je jako neobchodňák auta, ale opravná aut. Nějaký autoservis určitě. Je, to je učení. To jsou pojistky. Jo. A to je třeba jako z jiného filmu, takový easter egg na... Víte, byl ten film ze Španělska, jo? Ale myslím, že nová generace by si nepamatá Kit Knight Rider. Je to třeba Kita. Ale o dost. O dost. To není jedním způsobem, jako Kit. Takže... Jo. Jako dobrý jste, kam to. Ale fakt je to fakt nějak připomněl. To je jako... Gažek je tam. Pořádka. A se to nějak nastavilo. Si všiml no těch pios, co tu mám. Mám všechno. Jo, prostě to je, jak by jsem to přijel, jako tady prostě postavy. Tady fakt, víte, Cry of Heroes. Víte to, já jsem zkusil, že to je ta Cry of Heroes, takže... Je tady Secret Beach. To se jako ním, ale... Ono tam některý ty posy bebnou. Jako je Santa Bizu jednom z těch modů. Jak by to, jako ono to funguje normálně, ale ono to bekne. Dirk Base, tak to máme Benedict Machine, Dirk Base, co máte i Indigo Park a ty modely. Nejsou to tři modely, jsou to, jak jsem to řekl, to se PNGčko, který chodí, jenže je uděláno green screenu a vypadá to jako, že je to 2D hra. Tedy prostě jsou jako 2D. Ale ta se jako by zde hrali asi. Tak jsem si ještě se Sender Forest, což musím říct, že jako všechno funguje tak, jak má. Zkusil jsem si všechny ty postavy. Zkoušel jsem ho zahrát, tím jsem natáčel, jsem to zkoušel. Tyjo, džemské hody. Máme Rick Astleho, který tam je rohle a půjde tyjdu, půjde štance, jo. Potom máme různý džemské hody, máme tady Bomba, který se mu usměje. Kandokato, který nás prostě, nevím. Ručidov, Ruči, který to je Sediment, tak klasický. Kate, Puppet, jo, Mango, to je Bonnie, to čeká. Whiteface, Anita. Pak to je King Eggman. No a to už se nevyštří. Hej, aspoň co to je. Takže jo, uvidíme se u dalšího videa zatím. Tím, čus. To je postava asi nebude já. Takže jo, uvidíme se u dalšího videa zatím, čus. Tomorrow is so